Nezvratný osud 4. Hodiny tikají. Odbíjí 3:19 ráno. 3:39 ráno. Nemůžeme spát. Johanka už dožrala a Rozinka už předtím. Za chvíli se pustíme do okna. Jsou šťavnaté a kyselé. No prostě dobré. Brzy dojde na něco řada. Již proběhla řada věcí. To je maska, nehty, jídlo a pití. Chlast. A teď je otázka, co bude dál. Co? A vzbudilo někoho hučení mikrovlnky? Jestli ano, proč tedy spánek předstírají? A jestli ne, tak je vše v pořádku. Nejzáhadnější, nejtajemnější otázkou teď je, co na nás osud chystá dál. Zjistili jsme, že máme šilhavé oči, jako jistý člověk BT. Ale samozřejmě ne tak odpudivě moc. Přece jenom každý má oko někdy vedle. Já čtu. Každý má oko někdy vedle, to je pravda. I když zdálo se, že Johanka jí o jedno oko ztratí navždy. Bylo téměř vypíchnuto hnědou, tenkou, plastovou čelenkou, vlasovou, se zoubky uspořádan uprostřed. Do oka se však tyto zoubky naštěstí nedostaly. Všude po místnosti visí fotky hledaných. Jsou jich desítky, stovky, dokonce tisíc. Je to jak uprchlický tábor. To si pamatuju. A my dvě jsme tu a sedíme na posteli. Bojíme se, co přijde. Ten okamžik brzo nadejde. Rozinka jde pro lístky. Všude po pokoji jsou vražené předměty. A nastal okamžik pravdy. Musíme super drink namíchat. No? To bude dobré. Super drink. A ten už jsme namíchali před rokem. Náš osud pod klávou je však Dostali jsme od našeho tajný úkol. Musíme namíchat super drink. Hele, super. Ten good. Já to budu míchat do toho hrníčku. Zdá se to jako lehké. Ale určitě to bude velice složité. A životu nebezpečné. Máme záložní problém. Led nejde vytáhnout. Led nejde vytáhnout. Štěrka po celém bytě. A budí ostatní spoluvidící. Dělá bordel. Už máme šťávu. Už máme nalito. Takže teď vám řekneme velmi tajné složení drinku. To můžete vědět Jahodová pouze vy. šťáva
citron, led, tajná přísada číslo 1. To kdo nesmí vědět. A pozor, tajná přísada Číslo. číslo 2. A dál? Máme měží. To posralo. Máme mění. Máme měží. Co to je měží? Už je to v pořádku. Máme mění. A už tam malou poruchu. Takže máme Ano, mění. ty 2 malé poruchy. Vojtka to můžeš číst. Ne, já to vím. Tak dokud to nezapalíš. Máme mění. Ty to zvedni. Že z toho budeme třepité. Ne, nebude. Aha. Jak bychom mohli. Nemůžeme, my nejsme nikdy připít. Ještě nám trochu zbylo v plastové lahvi. Dáme si nějaký blíd. Jdeme na opětovné losování. Já se bojím. Co když vyjdu na řadu zrovna já a zabijou mě? Další naší vyvolanou akcí je Ano. na ex vypít super drink. Jo. Johanka už má vypito. No, musíš to dopít ještě. Do poslední kapky, Johanko. A má v hubě slivovice jak debila. Rozinka nesplnila tajnou misi. Já jsem už nemohla. Teda ne úplně. Máme chlamec. Jsme ožralé. Nemůžeme. Johanka chrochtá. Konec pohádky.